Ačko, proč máš to neřešený? Tak to můžeme, no. Jo. Ale, kameramana. Čau kluci! Nazdar, dámy a pánové, tady je Kováska a Penoš. A dnes natočíme challenge zvaný Pravda nebo úkol. Takže Pendoši, chceš pravdu nebo úkol? Pravda. Až něco o sobě. Chodil jsem s osobou z mé školy. Ty jako? Pravda nebo úkol? Pravda. Jo, tak počkej. Viděl jsem bráchu masturbovat. A bylo to úplně nečekaně, vešel se napokávat, tam zrovna stříkal. No nic, pravda nebo úkol? Pravda. Měl jsem na starší osobu, než jsem já. Vaj, říkáš to, no to je jedno. Takže já pravdu. Chodil jsem s osobou, která mě neměla ráda a podváděla mě. Pravda nebo úkol? Já si dám pravdu. Je to správný. Co se tu kopíš? Rozešel jsem se s holkou, aniž bychom si to řekli. Záhodák nemyslím. Pravda nebo úkol? Je ti dobře? Jo. Neřek. O, dobře. Tak já si vyberu úkol. Okay. Přejdíš nebo to? Tak jo. Už by jo byl. Jupi! Fety, jestli se na to koukáš. Tak poznáváš své mladé já. Jaká nebo otázka, jaká nebo pravda? No já si dám samozřejmě pravda, protože jsem správný hlak a pravda je pravda. Takže pravdu, kterou mi nikdo neví. Jsi z nás. Nemyslím si. Já si myslím. Jednou jsem... Jde, já si to myslím, hned jsem tu. Vítal si. Mám vlastního kona, který ho teď zavládám. Tak. No, vyjde. Já jsem tu. Aha. Tohle je okol. A teď kole vrať se. Vidíte, a tohle bylo všechno z našeho challenge a teď, jestli mi přidáš kameru. Jo, OK. Takže teď jdeme zpátky na naše stanoviště, pojďte všichni za mnou pánovat, až jsme všichni vidět. Náš kamarád, to už poslal toho. Havran ze severu, znáte všichni, myslíme, že To jo? bude ty náš kameraman. Skoro u každého challenge. Bude nám pomáhat, Jo. je takový náš kameraman. A my se s vámi loučíme a zdůz! Píčus.